práce, kde jsem se vlastně inspiroval svítidlem s variací řezných dekorů, které vlastně vznikaly na svítidle. Dále jsem se inspiroval mojí druhou klauzurní práci v prvním ročníku, kdy jsem vlastně podobnou technikou, jako jsem teďka dělal svítidla, jsem dělal vázy, ve kterých jsem vyřezával dekor blesku vzhledem k klauzurní práci, která měla téma žuly. Technologický postup. Svítidla jsou foukaná bez folem, takzvaně technikou z volné ruky. Poté se obrušovaly na hrubém a jemném dusiku, na hladinovském dusičení, tak na prostředně. Dále se opracovávali na kulitně, kde vlastně vznikaly řezané dekory pomocí klínového kotouče. Já mám toho. A za pomocí pana mistra Strnadla se instalovala elektroinstalace. Se svojí práci jsem spokojený. Chtěl bych poděkovat panu mistru Strnadlovi za konzultaci, za pomoc při realizaci. A to je tak asi všechno. Je tam takový prstenec duralový, který visí na ocelové mlátky. Ale tam můžu ukázat ještě ten vzor, jeden, kdy jsi chtěl otočit ten dekor, že ty řezy by byly vyleštěné a zbytek by byl opískovaný. Já jsem se inspiroval variací vlastně hvězdiček,